Dobrý večer, já se musím hned na začátku omluvit, protože jsem panu kolegovi nediktovala špatné jméno toho hlavního hrdiny, o kterém v té poslední části budu mluvit. To je, že nebudu mluvit o Jiřím Zlobkovic, protože ten v té době seděl ve vězení a jeho jmenovec a příbuzný z jiné větve, Krištof Lobkovic, je ten člověk, který mě vlastně zaujal tím, co prožil a co po něm zůstalo. Začínáme Vladislavským sálem, protože já nevím, jak vy, ale já jsem ještě v škole slyšela, že Vladislavský sál byl místem turnajů, kde se proháněli koně. A mně se to tehdy hrozně líbilo, ale časem, jak víc a víc jsem se o Vladislavském sálu dozvídala, tak jsem zjistila, že tahle fikce sice jaksi ve školních učebnicích možná existuje, ale pravda to rozhodně není. Nejdřív si proto řekneme něco o Vladislavském sálu, jaká byla jeho historie, protože to vás asi přesvědčí o tom, že tahle fikce zkrátka nefunguje. Sál byl dostavěný v roce 1502 a to, co bylo na něm zajímavé, že vlastně zůstal po dlouhou dobu místem velmi intenzivní stavební činnosti, protože na tu jeho dostavbu navazovala vlastně stavba takzvaného Ludvíkova křídla, které bylo dokončeno 1510. A pak nastala taková zvláštní cezura, v které je jasné, že nemohlo dojít k nějaké vnitřní výzdobě výrazné, která se plánovala, protože vlastně se počítalo s tím zřejmě, že v tom sále budou viset nebo budou namalovány portréty českých panovníků, které měly nahradit ten cyklus, který byl vlastně ve zničeném královském gotickém paláci. Jedna slavnost, která se možná ve Vladislavském sále udála, byla nějaká hostina po korunovaci Ferdinanda I. na českého krále v roce 1567. Pak nastala další trochu nejasná sezóna až do požáru 1541, kdy sál jako takový sice neutrpěl žádnou újmu, ale zkrušel krov, takže tam opět nastala stavební činnost a v roce 1541 se začalo uvažovat o tom, že konečně se přistoupí k nějaké výzdobě vnitřních stěn sálu s tím, že byl ze Salzburku povolán malíř Ferro s tím, že měl udělat rozpočet na výmalbu a vlastně k dispozici mu byly dány předlohy Habsburského kodexu cyklu českých panovníků, který tam byly zachyceny. A zajímavé je, že v té kopii, kterou používal, byla už tehdy vlastně ta hlavní scéna, která měla přijít do Vladislavského sálu na čelní stěně směrem ke kapli Všech svatých. Měl být velký portrét Ferdinanda I. S manželkou a Anou Jagellonskou a po stranách vedle královny a vedle jejich dcery, vedle krále jeho synové.
tady začíná taková trošku úsměvná historie Vladislavského sálu, protože Fero vypracoval rozpočet, patrně nabídl i nějaké kresby, ale výsledek se nezdál tomu, kdo vlastně dohlížel na všechny úpravy na Pražském hradě, protože tehdy 1615, to je opravdu rudolfínská posedlost, 1543 se v Praze objevil už mladičký arcivévoda Ferdinand II. Tyrolský později a vlastně 48 převzal oficiálně místodržitelství v Českém království s tím, že Ferdinand I. ho pověřil vedením všech staveb a těch významných záležitostí, které se týkaly nejen Pražského hradu, ale všech komorních panství. Ferdinand Tyrolský byl velmi, no Ferdinand II., arcivévoda Ferdinand II., abych ho titulovala správně, se zvláštním způsobem vlastně angažoval ve všech otázkách, hlavně které se týkaly architektury, protože on měl velice solidní vzdělání i bych řekla praktické a tak ta korespondence, která se dochovala mezi ním a Ferdinandem I., je velmi zajímavá proto, že oni si velmi rychle vyměňovali dopisy, které se týkaly právě všech těch přestaveb a z toho vyplynulo, že arcivévodovi Ferdinandovi se nelíbil ten rozpočet, který se mu zdal příliš vysoký a že by bylo lepší počkat na, až přijede král do Čech a bude moct si prohlédnout návrhy, promluvit s malířem a teprve potom rozhodnout. Což byla velmi jaksi šalamounská, nebo bylo to šalamounské řešení, protože samozřejmě, když přijel potom král, tak se zjistilo, že peníze nejsou a že se celý ten projekt odloží. Už dřív, a to je možná důležité si říct, tady se díváte na vedutu Pražského hradu z takzvaného Würzburského skicáře, to byl takový cestopisný deník, ve kterém byly zachyceny všechny cesty, takové putování po Evropě a Pražský hrad tam dostal tuhle monumentální vedutu, z níž vidíte vlastně jenom výřez toho, jak vypadal Pražský hrad vlastně před rokem 1541. Přesně řečeno, ta veduta byla, vznikla v roce 1536. Jak vidíte, tam to jsem si vypůjčila od kolegů archeologů, kteří to mají takhle krásně upravené. A tady vidíte Vladislavský sál ještě s těmi původními vikýři ve střeše, které vzali za své právě při tom požáru 1541. K té původní podobě zastřešení Vladislavského sálu existují dokonce na hradě ještě dvě další vyobrazení. Jedno velmi jaksi kultivované, to je ten vlevo ten obrázek ze svatováclavské kaple a vpravo je taková zvláštní rytina, která se zachovala na stěnách předsálí Vladislavského sálu. To, co je ještě možná důležité zmínit, že na hradě vlastně po tom poničení Karlova
paláce byl fatální nedostatek ubytovacích prostor, takže bylo nutno vlastně velmi rychle doplnit především tyhle prostory na Pražském hradě a už Vladislav Jagellonský začal s tím doplňováním vlastně to, co chybělo. Takže tady zcela vlevo nahoře vidíte takové zvláštní hnědé stavení, což byl královněn palác, který se začal stavět už někdy v 80. hlavně potom v 90. letech 15. století a musel být dostavěn možná až za Ferdinanda I. do své pozdější podoby, ale rozhodně už musel fungovat teda nějakým způsobem za Vladislava Jagellonského, ale především potom Ludvíka Jagellonského. Ludvík Jagellonský bydlel v tom křídle, které tady není moc dobře vidět, to je to stavení, které vlastně kolmo navazuje na Vladislavský sál v té spodní části a tam ty místnosti byly sice velmi, velmi jaksi luxusně vyvedené, už nesly v těch erbech L, znamení teda Ludvíkova jména, ale pořád ten palácek si nebyl dostatečný. Když nastoupil na trůn Ferdinand I, to bylo 1526, korunován byl v Praze 1527, tak vlastně víme, že bydlel s manželkou tady v tomhle tom stavení, které jsem vám teď ukazovala, to odchází dolů. Jo, děkuju. Tím, že existuje řada zpráv, že královna měla jedno patro, on měl druhé patro, k společným snídaním se scházeli v posledním patře nejvyšším toho paláce. A dlouhou dobu existovalo také přesvědčení, že ten palác byl jenom jaksi přechodné stavení postavené ze dřeva a že schořel v průběhu toho požáru 1541. Není to pravda, ten palác existoval postavený už velmi solidně z kamene a z cihel a dokonce měl pokrytou fasádu právě směrem k městu takovou psaníčkovou s grafitovou výzdobu a z druhé strany vlastně směrem do sálu, do druhého nádvoří se dochoval fragment jednoho pozdně gotického okna, které naznačuje, že ten palác už musel mít podobu vlastně definitivní, dokonce s kamenným ostěním Vladislava Jagellonského, protože to dělal stejný kameník, který pracoval dole na takzvané Vladislavově světnici, teda té pozdně gotické části. Sál Vladislavský zůstával vlastně prázdný a po tom požáru 1541 se velmi přesně popisuje, co v tom v roce 1548 bylo třeba udělat. Zasklít, opravit stěny, vymalovat. Ten sál byl vlastně otevřený a v dezolátním stavu. Takže v žádném případě se tam žádná slavnost konat nemohla a proto se zase začalo mluvit o tom, že se musí najít nějaké řešení.
ale vlastně i ty místnosti kolem Vladislavského sálu byly ve velmi špatném stavu. Už vlastně v roce 45 se dožaduje Ferdinand I., aby se něco stalo se sněmovnou, protože je v dezolátním stavu a musí se nějakým způsobem opravit. A to je právě to oddalování všech nutných oprav do nekonečna, protože na sněmovnu došlo vlastně až v roce 59, kdy byly navrženy dvě možná řešení. Jedno z toho byl návrh Aostálio a Kanevaleho s tím, že ten sál měl vypadat úplně tak, jak to vyžadovala soudová móda. A tehdy se ozval Bonifác Wolmuth a předložil králi takovou, to už byl vlastně římský král Ferdinand I. a nabízel řešení, které by lépe odpovídalo jaksi monumentalitě hradu a hlavně historickým tradicím. Takže navrhl to, co dneska vidíte právě ve sněmovně, tu zvláštní klenbu, která napodobuje vlastně klenbu sálu Vladislavského. Zase to byla velká stavební činnost, která nedovolovala, aby nějakým způsobem byl sál používán k tomu, co se předpokládalo, že by se mohlo tam dít. To znamená, že maximálně byl ten sál používán vlastně jako takové velké shromaždiště, kudy procházeli ti úředníci nebo ti příslušníci Českého sněmu, kteří chodili do sněmovny na různá zasedání, ale vlastně už od 20. let 16. století se tam beznadějně usadili obchodníci a kramáři a rozestavili si tam své stánky, takže v určitých vzdálenostech časových bylo vždycky nutno vydat císařské rozhodnutí, vystěhovat všechny ty stánky a používat to pouze pro, řekněme, úřední účely. Ten nápad vyzdobit sál cyklem českých panovníků, ten samozřejmě nezapad úplně a vlastně už v roce 59-60 bylo rozhodnuto, že protože se představuje sněmovna, takže ten cyklus by mohl být vlastně umístěn na čelní stěně zemských desek. A skutečně se s tím nápadem začalo. A že byl zčásti realizován, se vlastně zjistilo až v podstatě nedávno, v roce 1992 nebo tak nějak, se upravovaly ty prostory vlastně zemských desek a zjistilo se, že jedna ta vnitřní stěna, vlastně původní stěna zemských desek z první poloviny 16. století je z valné části pomalovaná velkými figurami panovníků s tím, že to je na té stěně byla použita technika sekofresko. A teď
už ta jedna stěna směrem do nádvoří byla dokončena s tím, že Ferdinand Tyrolský napsal císaři takový zoufalý dopis, ale při prvním dešti tohle všechno bude smyté, zastavte to a pokračujte s tou výzdobou psaničkovou, aby se přizpůsobila ta stěna venkovní Vladislavskému sálu. Jenomže pak nastala další, nebo nastalo další rozšíření téhleté části paláce a byla představena ještě další část pozdějšího korunního archivu, takže ta stěna byla samozřejmě zabílená a k objevení teda existence těchto nástěnných maleb došlo skutečně v podstatě vlastně nedávno s tím, že je to velmi zajímavý přínos toho, když arcivévoda Ferdinand II. Odvezl svou sestru na svatbu do Milána a prohlédl si Milán a tam zjistil, že řada paláců milánských je právě ozdobena takovouhle výzdobou, takže zdálo se mu, že by to bylo řešení, ale pak si uvědomil teda, že povětrnostní podmínky v Čechách nejsou tak příznivé jako v Miláně a celý ten projekt sám zastavil. Jakmile byla dokončena přestavba sněmovny v roce 62, tak se zase začalo uvažovat o tom, že by ten cyklus českých panovníků se měl objevit v té sněmovně, jenomže protože ten prostor sněmovny byl používán pravidelně k zemským sněmům, tak zase do toho zasahl arcivévoda Ferdinand s tím, že když se teďka postaví lešení a začne tam pracovat malíř, tak zase nastane malér a nebude možné teda ten prostor používat a posuvné lešení také nebylo řešení, takže nakonec celý tenhle ten cyklus, který byl vlastně naplánován už Vladislavem Jagellonským, nebyl realizován a už se k němu v pozdější době nikdy nepřistoupilo. Sál se používal, já si myslím, v podstatě Václav Vencel se domníval, že tím, že tam měl být ten na čelní stěně ten císař a královská rodina, že to měl být jakýsi trůní sál, ale zdá se, že tohle to opravdu nebyl ten případ. A upřímně řečeno, zdá se, že vlastně díky těm kramářům ten sál byl neustále jaksi víceméně průchozím prostorem, velmi tedy neuvěřitelnou architekturou, ale například byl přístupný ten ochoz, kde se dá vidět Praha s neuvěřitelným panoramatickým pohledu. Takže o tom svědčí, jak vidíte, nejrůznější nápisy, které všechny se vztahují ještě k 16. století, už od poloviny 16. století je jich tam neuvěřitelné množství. A k tomu průzkumu Vladislavského sálu potom přistoupili celkem nedávno před pár vlastně asi 2014-15 se začaly vyměňovat části podlahy v Vladislavském sále a došlo k velkému množství velmi zajímavých nálezů, které svědčí také o tom, jak jací návštěvníci tam ty
předměty ztrácely. Tak tady je taková sbírka mincí. Tady jsou nejrůznější, jak to, oni teda to jsou vlastně, to je část prezentace archeologů, kteří pracují na Pražském hradě, dokonce sluneční hodiny, jak vidíte. Zajímavé zbytky nejrůznějších tisků a potom věci, které se je možné, které používají obchodníci a kramáři, což je zase tady taková ještě karty a fajfka, takže to také patřilo k jejich vybavení. Zdá se, že celá tahle první polovina 16. a první desetiletí té druhé poloviny, začínající po druhé poloviny 16. století, byl ten sál jaksi neukotvený. Možná, že se tam konaly různé, že používal se hlavně vlastně při zasedáních sněmu, když ti lidé procházeli do sněmovny, ale například při korunovaci Maxmiliána II. Musela celá královská rodina bydlet v Rožumberském a paláci a v těch přilehlých dalších, protože prostě to velké množství nebylo možné na hradě ubytovat a když mělo dojít k nějaké velké slávě po korunovaci, nebo když vlastně už předtím Ferdinand I. vyjížděl slavnostně do Prahy jako římský císař, tak to se všechno muselo odehrávat někde jinde. Nemohly to být teda žádné slavnosti, při níž by projížděli tím sálem jezdci na koních u příležitosti té oslavy. Ferdinandovi se ta slavnost konala v královské zahradě, která zřejmě nejsnáz, jak si mohla zaskočit při takové příležitosti. A co se korunovace Maxmiliána II. Týče, tak tam zasáhl spíš osud. Praze hrozilo nebezpečí moru a musel všechny ty slavnosti být přeloženy do Stromovky. Takže ten celý cyklus vlastně, nebo celé to mezidobí až do 70. let, ten sál byl střídavě používán těmi kramáři, kteří vždycky dostali povel, aby se vystěhovali a už se nevraceli a když zjistili, že je tam prázdno, tak se tam znova vrátili. Existuje jeden velice zajímavý dokument, který je bohužel nedatovaný, ale jsou tam jmenovány dvě osoby, které pomáhají jakési přibližné dataci. A to je dopis těch obchodníků a kramářů, kteří teda okupovali Vladislavský sál s tím, že protože jim císař povolil mít tam vlastně 620 napevno postavených stánků, nebo teda těch výkladců, kde mohli své zboží prezentovat těm bohatým kupcům, kteří tam procházeli, těchže bude povolených a že dokonce oni teda říkají, že se podřídí dvěma poradcům nebo dohlížitelům, z nich jeden byl Archimboldo a ten druhý byl
Kavriány, to byl komorník, kteří dostali instrukce, jak by ta stání měla vypadat, a z největší pravděpodobností se tehdy už počítalo z jejich pevnou instalací, a oni ti budoucí nájemci, protože platili nájem, si vypracovali takový docela pevný řád, že tam měli příslušné instrukce, které se týkaly požáru, které se týkaly bezpečnosti zabírání těch prostor, a hlavně, že vlastně tím, že dostanou na to požehnání císařovo, že tam, že to jejich místo bude chráněné, nikdo si tam nemůže vecpat nějaký další stánek nebo zastínit okno, a že dokonce by mohla být tahle místa dědičná, aby teda, když už platili a zasloužili se o vybavení toho prostoru, že by mohli mít tohle privilegium, jak si to místo získat trvale, nebo ho předat, eventuálně prodat někomu dalšímu. A já teď si neuvědomuji, co... Takže to, co vidíte tady na tom obrázku, to je obložení těch stěn ve Vladislavském sále, je z největší pravděpodobností to, na které dohlížel Archimboldo někdy buď kolem roku 1570 nebo možná o něco později. A vidíte, že jsou to vlastně pevné dřevěné takové skříně, do kterých oni si vkládali ty předměty, které prodávali. Tady je ještě, myslím, druhá strana. Tak z toho je patrné, že jak se ten systém je jednotný a že není naprosto vyloučené, že jak si ten technický nákres, že byl dílem Bonifáce Volmuta, který dokonce vlastně navrhoval takové stánky i mimo areál hradu na zámeckých schodech. Takže oni nějakým způsobem prostě chtěli tenhle ten obchod tam udržet s tím, že Vladislavský sál tím, že se stal průchozí, tak byl a ještě měl ten úžasný výhled na město, tak se stal vlastně takovou turistickou atrakcí, kam skoro všichni museli jít a podívat se na jedné straně, a na druhé straně byl velice výhodný jak pro ty obchodníky a kramáře, prodávali tam navíc ještě teda svá umělecká nebo umělecko-řemeslná díla, i všichni dvorští řemeslníci, a jak vidíte tady, tady vlevo stojí někdo, kdo je podobný, kdo je podobný Saverimu, taková ta osoba, která tam prodává ty grafické listy. A víme třeba, že Karel z Lichtenštejna si tam nakoupil soubor 400 grafických listů, které si potom odvezl sebou na Moravu, a že tam chodili, to zase známe z Mintra, ty údaje, že tam chodili dnešní malíři a různí řemeslníci a nakupovali tam materiál, nakupovali tam barvy,
tuhy a akvarelové barvy a tak dále. Takže ten sál měl jak praktické využití, protože se tam dali koupit i šperky a nářadí pracovní, ale také hudební nástroje, jak je vidět tady na tom obrázku. A že díky tomu, že měl právě takovéto zařízení, tak oni prostě mohli zahradit ten svůj vyhražený prostor a mohli se tam dál konat s němi a nemuseli se odtamtad vystěhovávat. Pardon, ještě se vrátím. Tadyhle na tom obrázku vlevo vidíte to perské poselstvo, které v Prahu navštívilo v roce 1604. A přijeli postupně dva, já bohužel jsem si zapomněla brýle, takže bych si musela půjčit, ale ono je to jedno. Prostě ty dva šáchové, kteří vedli tu misi v Praze, se tady měli zdržet jenom krátkou dobu a počítalo se s tím, že za pár dní odjedou, ale zalíbilo se jim tady, takže tady se trvali od července 1604 až do, tuším, října 1605. A shodou okolností se jich ujali nejen, museli se jich ujmout nejvýznamnější představitelé císařského dvora, kteří dostali za povinnost vždycky někam vzít, takže navštěvovali nejen teda ty hodnostáře dvorské, ale i ti vyslanci, kteří v Praze zastupovali své vévodství nebo země, takže je pozval španělský vyslanec, pozval je benátský vyslanec. Zkrátka a dobře udělali jim nejen vojenskou přehlídku, nejen nejrůznější lovecké výjezdy do okolí, ale zřejmě měli důvod, proč se tady zdrželi a jistě to nebyl ten důvod, aby se utužili vztahy mezi Prahou a Persií, což samozřejmě byl hlavní účel té mise, protože to pro císaře Rudolfa II. Znamenalo jistou pomoc Persie proti Turkům. Skamarádili se evidentně, nebo spřátelili, aby to bylo trošku elegantně řečeno, také s dvorskými umělci. Takže Egidius Sadeler nakreslil portréty obou dvou těch Peršanů, kteří vedli tu misi. A tady si můžete přečíst jejich jména, které jsou nezapamatovatelné. A co je zajímavé, že kromě toho existují dokonce i Sadelerovy kresby, že on skutečně si s nimi poseděl a nakreslil si je a potom je teda přeril do měděné desky. Ale nejen to, pardon, to je ten druhý. Vidíte, že jsou to úžasné portréty, jedny z nejúžasnějších, které kdy Sadeler vyril, stejně tak jako samozřejmě ta veduta Vladislavského sálu patří k nejslavnějším rytinám, které z jeho dílny vyšly. Ale tady na té rytině je pozoruhodný tenhle ten pán, protože jemu byl ten grafický list věnován.
při velikosti té desky a slávě toho tisku se dalo předpokládat, že ten tisk bude, nebo ten list bude věnován císaři, ale ne, byl věnován Krištofu Zlobkovic. Ten důvod je vlastně dán nejen tím věnováním, které je součástí toho listu. Ten grafický list vyšel v roce 1607, ale to už byli Peršani pryč, ale zůstal vlastně stálou vzpomínkou na tohle zvláštní poselstvo, které se v Praze objevilo a vzbudilo tady obrovský rozruch. Už sama audience u císaře byla úžasná, protože oni vešli dovnitř do toho audienčního sálu Rudolfova, padli na kolena a po kolenou se připlazili před Rudolfa, tam mu složili dary a zase pospátku se vrátili zpátky na výchozí pozici, takže si místní kroniky, dokonce i Fuggerovské noviny, zaznamenaly, že tehdy to rozesmálo i císaře, kterýho smát se bylo opravdu velmi vzácný. Ale abych se vrátila k tomuhle tomu zvláštnímu pánovi, protože ten vlastně tuhle celou moji studii inicioval. Tadyhle ho vidíte na dřevořezu z paprockého diadochu s úžasným nápisem, že hrozné vzezření, ač natura dala, však její cností i touto obdarovala, v čemž posloužit má i milé vlasti, buď jist, zůstaneš při spravedlnosti. On byl malý zřejmě a tlustý a říkal se mu tlustý Lobkovic dokonce, jak se obecně. A tenhle dřevořez je z roku, jak vidíte, 1602. Trošku jaksi elegantněji ho pojal Dominikus Kustos, který ho zasadil do toho svého obrovského kompendia o slavných osobách evropského kontinentu. A navíc ho namaloval i Hans von Aachen na takové malé miniatuře, kde je krásně jaksi spodobena ta jeho zvláštní jaksi odulost, ale já bych řekla, že je docela fešák a tenhle, jestli se nemýlím, taky z roku 1602, nebo 1601, nebo 1602. A tohle přátelství s těmi umělci není náhodné proto, že Krištof Zlobkovic měl to štěstí, že vlastně jako páže pravděpodobně se dostal do doprovodu Rudolfa a Ernsta, když tato arcikněžata byla poslána do Španělska na vychování k Ferdinandu, k Filipu II., španělskému králi, a vlastně absolvoval s nimi jejich výchovu, která a jejich teda poznávání okolí, které bylo nesmírně muzické, a on si zřejmě tuhle tu zálibu v umění přivezl odtamtud sebou, a protože asi byl relativně dobře zásoben, finančně saturován, tak si mohl dovolit i jaksi podporovat umělce, ale vlastně největší
počet těch předmětů, které nakupoval a co nakupoval, se dovídáme díky jeho deníku, který se zachoval pro léta 1602 až 1604, kde úžasným způsobem popisuje všecko, co se v té rodině dělo den po dně. Takže tam se dovíte, kdy zemřeli jeho děti, dovíte se, u koho byl na návštěvě, kdo ho pozval na oběd, kdo ho pozval na večeři, co měli, co dostal darem. Je to skutečně neuvěřitelné čtení a pokud byste měli chuť si přečíst něco skutečně zábavného, tak je to rozhodně tenhle ten deník, který dokonce je přístupný, protože o něm napsala paní doktorka Ludmila Tumová a je k dispozici na internetu vlastně in extenso, takže tam den po dní můžete sledovat, co všecko se v té rodině dělo. A bohužel ti Peršani přišli trošku zkrátka, protože ten deník končí posledním prosincem 1604. Patrně pokračoval dál, protože bylo by nezvyklé, kdyby prostě přestal najednou si takhle pečlivě zaznamenávat všecko možné. Já se pokusím vám přečíst jeden záznam právě, který se týká těch Peršanů. Protože ten je moc hezký. Obědval a večeřil u mne Peršan. On ty Peršany, celé to poselstvo označuje jako Peršan. Takže asi si taky nebyl schopný pamatovat ta jejich zvláštní jména. Takže obědval u mě Peršan, pan hrabě z Fürstenbergu, všichni nejvyšší páni, úředníci a mnoho jiných, též i frau Cimor, byl tanec, Peršan tancoval, trvalo až do 12 do půlnoci. A pak ještě k tomu přidal ten Lothar Zlatník, červenobradej z palácu, nechtěl stavět i kredenců, musel vzít Sislena a Lejkartova služebníka. Páni úředníci menší byli a pomáhali. Což je docela zajímavá poznámka, protože to znamená, že kvůli tomu Peršanovi, abych to označovala tak, jak to dělá on, vlastně byla nainstalována zřejmě taková ta obrovská kredenc. To byly ty skvělé části nábytku, na které se vystavovalo všecko, nádobí a sklo a porcelán, který ta rodina měla, i figurky všechny možné. A tou se vlastně chlubila ta domácnost, ale zároveň se taky ty kusy používaly při té hostině. Takže z toho je patrné, že teda ten Zlatník, který nejspíše byl autorem řady předmětů, které měl tehdy Krištof Zlobkovic k dispozici, tak že mu nechtěl pomoct a že si na to museli obstarat pomoc jinde. Jak jsem říkala, bohužel teda ten deník končí vlastně skoro na začátku toho jejich, jenom po dvou, po třech měsících jejich pobytu v Praze, takže nepochybně se s tím Krištofem Zlobkovic setkali ti Peršané ještě mnohokrát a zřejmě nejednu sklenici vína popili, protože toho tím je ten deník jaksi velice sdílný a velice bohatý na nejrůznější popisy. A občas, když se zdá, že by to nemělo být jaksi veřejně přístupné, čtené, psané nebo v tištěné formě, tak to napíše buď francouzsky nebo latinsky.
to, že byl Krištof Zlobkovic velkým milovníkem vína. O tom svědčí ještě jeden další kus, který vám tady promítnu. Dneska je v součásti obrazárny Pražského hradu. Byl nakoupen někdy kolem roku 2000 teprve. A jak můžete vidět z té podoby, tak představuje Krištofa Zlobkovic jako Bacha. Ještě navíc odhaleného, tak se sklenicí, nádhernou sklenicí, z které pije. A ten pán za ním je Hans von Aachen. Oni museli být zřejmě velcí kamarádi, že si mohli dovolit takovýhle dvojportrét, který je vlastně i z hlediska žánrového zcela mimořádný, protože těch takovýchto portrétů v převleku je v téhle době ještě velmi málo. Vlastně se s nimi teprve začíná víc v Nizozemí, nežli v Čechách, ale i v Čechách už jsou. A svědčí to o tom, že teda ten vztah jejich musel být velmi, velmi přátelský a oni dokonce bydleli nedaleko sebe. Aachen bydlel v takovém tom rohovém domě, jak když jdete dolů hradu a chcete zabučit do Zlaté uličky, tak tam je takový rohový velký dům s renesanční výzdobou a tam bydlel Aachen v celém tom domě. Tam také měl svou dílnu a tam docházeli jeho žáci, kteří přicházeli různě z ciziny a Lobkovic bydlel tam, kde je dneska Šternberský palác a tohle jako takovéto obrazy zřejmě nebyly to jediné, co měl. Víme z jeho poznámek, že měl obraz svatého Jeronýma od Šprangera, že měl nějaký obraz blíže neurčený od Rávestejna a že teda jako výraznější kontakty udržoval zřejmě právě s Sadelenem, který mu za to přátelství věnoval ten úžasný grafický list. Je pravda, že tadyhle jenom pro ukázku, tohle je jedna z těch skutečně korunovačních hostin, která se ve Španělské, ve Vladislavském sále udála a to byla korunovace Ferdinanda V. nebo prvního podle toho. My říkáme první pátý, protože první byl rakouský a pátý byl jako císař Svaté říše římské. A tadyhle nakonec teda ta rytina, která má tu zvláštní vypovídací hodnotu ještě v jednom momentě, to je možná, že se mi podaří to najít takhle zpátky. Ještě. Tadyhle dole, ta jedna stěna, to obložení dřevěné ukazuje stánek hodináře. Ti hodináři se vyskytují v těch pamětech Krištofa Zlobkovic velmi často, protože on byl vášnivý kupec zlatnických prací, všeho druhu, nejrůznějšího nádobí, šperků a také hodin. A
tadyhle v tom svém deníku, který je právě k tomu roku 1604 a právě k tomu okamžiku, kdy tam bylo to perské poselstvo, si napsal do toho deníku, že si na placu, to tak se říkalo, nebo palácio, tak se říkalo v Ladislavskému sálu, si koupil hodiny a tam zrovna v tom stánku teda skutečně hodiny jsou vyryty, no to možná moc není v tom velkém roztažení toho obrazu vidět, ale jsou tam takové pěkné hodiny. Takže to je taková zvláštní shoda okolností, že jedna jediná věc, kterou najdete, já jsem vlastně byla u toho, když se nakupoval ten obraz toho, ten dvojportrét Sprangru, Aachenův a Krištofa Dienzenhof, Ježíši Kriste, Krištofa Zlobkovic, tak jsem začala trošku se celou tou historií zabývat a nakonec z toho vznikla tato trošku přeskakující přednáška, která ukazuje, že máte-li příležitost, tak se nahlídnout do domácnosti jednoho člověka, takže se můžete dopracovat i věcí, které se týkají té země obecně, a že ne vždycky to, co se traduje, že musí být pravda, a to, že Vladislavský sál skutečně nebyl místem turnajů, ostatně potvrdili i právě ti archeologové, kteří našli ty úžasné věci, protože když jaksi se odkryla podlaha, tak se zjistilo, že založení těch dřeven, která držela vlastně podlahu Vladislavského sálu, nemohla být teda zatížené takovou zátěží, kterou by znamenalo to, že se tam skutečně dopraví ty koně, které tam ponesou ty rytíře, kteří spolu budou bojovat. Takže vám děkuju za pozornost a za trpělivost, že jste tuhle mou historku vyslechli, protože mě to tehda bavilo a říkala jsem si, že bych se s tím měla s někým podělit, protože to samozřejmě vyšlo tiskem, ale většinou v cizině, takže to tady moc dostupný není. Tak vám děkuju. Takže já bych velmi rád poděkoval za opravdu zajímavý příspěvek, až teda na to, že nemůžu přijít domů a 6-letému synovi říct tu pravdu o tom, že tam nebude ty turné, protože to bude velké zklamání, takže budu dál lhát radši, ale přesto bych vyzval k nějaké diskuzi, jestli jsou nějaké otázky z publika, tak vám dnesu mikrofon. Já jsem se chtěla optat, jestliže tam koně nesměli, nebo vůbec nepřicházeli v úvahu, tak proč jsou tam jezdecké schody? No, ty jezdecké schody jsou možná trošku fikce, podobně jako ty turnaje v tom Vladislavském sálu. On vlastně ten sál trošku připomíná ve Valštejnském paláci ten velký sál, kde je apoteóza Albrechta z Valštejna. Ale ten sál byl v podstatě čekárna na audienci, která se potom podle významu té návštěvy posunovala od rytířského sálu do dvou antekamer a potom dál do té audienční místnosti, která byla relativně malá. Takže je možné, že skutečně ten sál byl myšlený jako takové velké shromaždiště, protože přísně mu se tam shromáždilo velké množství lidí.
Takže oni tam prostě přicházeli, odcházeli a ty kramáři velmi rychle zjistili, že ten sál je tak úžasný, že tam přijde kvůli tomu výhledu na Prahu tolik lidí, že se vyplatí tam odnést ten svůj stánek, protože ze začátku to byly zřejmě takové ty jesličky, na které oni vystavili pár těch kusů, protože ty hádky mezi nimi, aspoň jak to zmiňuje ten nedatovaný dopis císaři, tak ty bitky musely být strašlivý a v jednom okamžiku vlastně Maximilián II. Nařizuje, aby pokud tam ty kramáři jsou, takže smějí být jenom v předsálí nebo na schodech. Takže pokud tam byly ty na schodech, teda ty, jo, ještě teda je moc hezký, že tam v tomhle svém traktátu píšou, že si tam posadávají různý hokyně a vykládají si tam jenom prostě ošatky své věci, že to takhle to není možné, že to musí teda dostat pevný řád a ten skutečně se potom podařilo tam realizovat s tím, že vlastně dlouhou dobu ten sál skutečně třeba Marie Terezie měla po korunovaci ty oslavy už samozřejmě ve španělském sále. Takže tam nezůstává mnoho prostoru i proto, aby ty koně tam vyjížděly a ani jeden z těch portálů vlastně trošku zajímavější je ten vstup z třetího nádvoří, kde je teda takový ten balkon s tou arkádou, ale ten vstup vlastně od kostela všech svatých moc jaksi výrazný není. A mně se zdá, že to byl, že ty oba dva ty vstupy byly víceméně manipulační v tom smyslu, jak si dostat ty lidi dovnitř a dostat je ven. A že jenom protože to byla poměrně krátká prostora, tak aby ty schody byly pohodlné, a pokud by měly mít stejný rozměr, jako normálně schody mají, tak by museli být krátký a poměrně dost vysoký. Tím, že se to rozložilo do té dílky, tak ten vstup byl teda samozřejmě pohodlnější, ale nevím, to je, jako nikde se, jako oni sami o sobě se o tom nikdy nezmiňují. To je tak, jako Letohrádek královny Anny nikdy nebyl Letohrádek královny Anny. To jsou potom jako fikce 19 nebo jaksi pojmenování 19. století. Já jsem se chtěla vyptat k výzdobě. 1836 jsou dvě Ladislavský sál. Já vám bohužel špatně slyším. Výzdobě. 1836 je Ladislavský sál vyzdoben barevně. Ty stěny jsou barevné. Ono to je strašné echo. Takže když mi to přetlumočíte, tak nebo řeknete, tak... Ladislavský sál 1836, jak jste ukazoval, no, má barevné stěny. To je to, ta výjima. A já jsem průvodce, takže mě třeba se ptají klienti, když třeba právě od těch jezdeckých schodů, tam jsou takové sloupky a ty jsou jako kroucené, tak se ptají, proč je tam takový dekor. Ten dekor je ve skutečnosti jenom takový oblíbený architektonický detail a ten portál je vlastně složený ze dvou
architektonických fází. Starší jsou ty kroucené části a to nad tím to kladí, to je novější. Ale jako nemá to žádný význam, to byl prostě jeden z těch vstupů do sálu. A na druhé straně se to nějak neprojevuje. Na druhé, když jdete dovnitř, tak si toho nevšimnete z toho sálu, je to ozdoba, samozřejmě. Ale jako, je to takový motiv, který se v těch architektonických knihách objevuje velmi často právě v téhle době, kolem 1500 a po 1500.